Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho Eurotruck Simulátora. Tentokrát je to už poslední díl před Vánocema teda, nebo letošní poslední díl, abych to teda uvedl na pravou míru, na pravého Mírka, abych to uvedl, protože příští rok zase samozřejmě Eurotruck bude. Ale dneska teda opět, teda ne opět, ale prostě už naposledy v tomto roce si tady budeme zařádit, zajezdit, zase si tady zanadávat a probrat všecko možné i nemožné, zase tady dojebat náklad a možná to i dovést správně, ale tomu moc naději nedávám. Jinak dneska, když to točím, je teda 16.11. Zítra máme státní svátek, což jsem velice rád, poněvadž aspoň jeden jediný den si odpočinu od školy, ve které je to teda teďka docela náročné, nicméně to si řekneme teda později. Jinak dneska nebudu tady zapínat rádiáš, protože oni tam stejně jenom furt blbě kecají. Minule už jsem se s tím nanervoval dost a pak jsem mimo záznam si tady trošku zahrál. Můžete vidět, že jsem dojel do tady této Karlskrony, vole, a kecali tam tak blbě, že jsem to musel vypnout asi po 4 minutách, poněvadž mě to sralo. Takže dneska se tady nebudu nervovat a dám tam potom nějakou muziku zase já sám, jo. Tak, jinak můžete vidět samozřejmě nepřehlednutelná věc, už tady máme zase Vánoce, nebo teda přesně řečeno zimu, což si myslím, že už je takové příznačné, poněvadž teďka už je docela kosá, vážení přátelé venku, a myslím si, že pokud se teda letos zadaří, tak už by mohlo trošku zasněžit. Tak, pojedeme tady do této údě, vole. Docela to tady spěchá očividně, tak nebudeme tady otálet, já vám to dovezu opravdu čím jak nejdřív to půjde. Znáte moje pověstné Rausíkovo tempo a turbo, ty vole, takže si myslím, že tady s tímto opravdu problém nebude, že bychom přijeli pozdě, nebo naopak, že bychom jeli moc pomalu. Takže si myslím, že toho se skutečně naši kolegové v Polsku nemusí obávat, já bych se spíš vidím a obával toho, jak dojebané to zase přijede, ty vole. Máme před sebou 16 hodin, z toho ale nějakých 6, myslím, je na trajektu. Takže, a to je hnedka teď. Takže si myslím, že za chvilku tam budeme zase. Počkej, já jsem chtěl jenom něco tady zmáčknout, vole, a na něco se podívat. Počkej, kámo, mě ty vole stají s tímto hajzlem. Jo, kolik máme dodrbáno? 25% na taháčů, vážení přátelé, jo, tady. Už jsem se lekl, ty vole. Tak, možné destinace jenom jedna, jedeme do Gdyně. A ne, tak 10 hodin 30 minut, vážení přátelé, takže dneska to vidím na takový 20-minutový díleček. Zase si řekneme, jaké si komínové systémy vezeme. Zase si řekneme, co je nového, co nejnového a hlavně co vás čeká v následujících dnech, no. Takže první věc, kterou bych tady chtěl probrat, je ta, že zase nám je trošku serete jak Santa Claus do komína, což mě trošku mrzí, poněvadž, nebo dost mě to mrzí, poněvadž se teďka opravdu snažím dělat videa prostě často, i když nemám jako úplně tolik toho času, ale snažím se to prostě vždycky natočit, no, ale těch zhlédnutí jako teďka je docela málo, co si budeme vykládat, nejde mi ani tak o ty lajky, ale těch zhlédnutí to vždycky jako je problém, teďka ještě tak před měsícem vždycky prostě už jsem mohl vydávat, vole, po 3 dnech video a teďka jako opravdu je docela problém. Minule jsem vydal, já nevím ani co, pořádně jsem vydal, ten Lego Hall, myslím. Tak ten má jenom, jako když to teďka točím, tak měl asi kolem 20 zhlédnutí. A ta domovnice, jako já nevím, jestli tak mi můžete napsat do komentáře, jestli třeba, jestli se něco změnilo, zhoršilo nebo tak, poněvadž já vím, že u domovnice tam jsem měl prostě i fanoušky, i faninky, dá se říct, které se na mě jinak normálně nekoukali. Jako co jsem třeba neviděl komentáře u jiných mých videí od nich, ale u domovnice vždycky komentovali a teďka jako nic, jo, takže vážení přátelé, já moc nevím, co si o tom mám myslet. Takže když tak mi můžete napsat, budu za to rád, když mi napíšete prostě něco upřímně, co bych měl třeba změnit nebo tak. No každopádně teďka do konce listopadu se můžete těšit na, krom tady tohoto videa, ještě na další 4, jo? Nebo možná na 3, to uvidíme, jak to vyjde.
Jo, chtěl jsem natočit teda tady tento Eurotrack, což teďka právě dělám, jak jste si už jistě jste si všimli už toho, že teďka točím Eurotrack. Potom jsem chtěl natočit Demolish and Build Company 2017, ještě jeden díl, což ale si nejsem úplně jist, jestli stihnu, takže pokud ne, tak další budou zase příští rok. Nicméně, jak už jsem říkal v tom minulém díle, teďka máte zase roletu nahoře, tak tu sérii už taky točím rok, začínali jsme právě někdy na konci listopadu loňského roku. Taky máte teďka roletu nahoře, si myslím, že není špatné si to občas připomenout. A už to je zase jako dlouhé ta série, jo, neříkám, že by vás to nebavilo, jako zhlédnutí je tam celkem dost, ale potom, jak už to je takové roztahané, tak to už je takové potom nudné, no, takže si myslím, že by už se chtělo posunout někam dál. Dál za obzor, vole. Takže bych chtěl příští rok už natočit zase nějakou jináčí hru, no. Takže ještě potom, pokud tady tento díl nestihnu ještě do konce listopadu vydat, nebo natočit a vydat, tak bych potom v příštím roce udělal maximálně, myslím si, tak 2-3 díly už, protože tam už stejně není moc co dělat, ono tam je ten věžový jeřáb, ale tam už se potom staví jenom ta betonová budova, vlastně vylívá se tam tím jeřábem to, ty patra, a ono už tam potom jako není moc co, takže to tak opravdu už vidím potom maximálně na 2-3 díly zase mít na brána, opět samozřejmě tady v Polsku na to nesmí zapomenout. Takže to se týká Demolition Build Campaign 2017, samozřejmě příští rok už bude 2018, to znamená už ani v tomhle ohledu to není zase nějaké extra terno. Tak, další video, co bych chtěl natočit, je domovnice, vaření z domovnicí díku vzdání, což už jsem říkal teda v tom halloweenském dílu. A to už bude zase taky letos poslední, protože ve vánoční sérii, no to vám řeknu později, nebudu teď zase odbočovat, protože bych se už zase k tomuto nedostal. No samozřejmě, věď předem je na poslední chvíli, hovado. Pardon. No ale já nemusím zase tak spěchat, poněvadž nám zbývají 4 hodiny, tak dneska výjimečně budu dodržovat rychlost. Takže pojedu si tady těchto krásných 90. Takže to bude ještě ten, potom chci natočit samozřejmě ještě předvánoční Minecraft. Všimli jste si, že jsem, ježišmarja, to mi to ujelo. Všimli jste si, že jsem říkal, že bych chtěl natočit ještě 2 v listopadu. No nicméně, jednak nebylo co a jednak jsem si říkal, že vás zase s tím tak nebudu trápit, protože vím, že Minecraft není tolik oblíben. A myslím si, že ale zase ta moje série není úplně až tak špatná, protože jak můžete vědět, tak prostě na Minecraftu se hodně lidí živí na YouTube, ale zase si myslím, že tam nedělají takové věci prostě jako já, jako ty architektonické, což mi tam psal nějaký fanoušek do komentáře, že prostě se mu tam líbí to, co tam stavím a to, co vlastně tam mám, takže nikde jinde nenajde, takže to mě opravdu potěšilo a na tom si tady v této sérii zakládám, že vlastně já se snažím tam spíš jako dělat takové ty architektonické věci a designové a tak dál, jak jste si mohli všimnout, že prostě já tam nedělám nějaké cipoviny, že bych se tam nechal vole zabíjet od zombíku a já nevím co, ale prostě se spíš tam soustředím na tu stavbu a na tu architekturu. Takže si myslím, že by si ta moje série zasloužila trošku více zhlédnutí a nějaké podpory, protože zase si, jak říkám, já si nemyslím, že bych tam zase točil úplně nějaké sračky, takže teďka vám tady dám roletu nahoru a kdo se normálně na ten Minecraft třeba nekoukáte, tak se můžete podívat, dávám tady odkaz na, já nevím, poslední, předposlední díl. Sice jsem uvažoval, že bych vám dal roletu na celou sérii, ale k tomu bych se opravdu nerad vracel, poněvadž ta série je od roku 2013, pokud mi má senilní důchodcovská paměť neklame. A od té doby Marek kupuje prací prášek Bonux. Se opravdu hodně změnilo i v mé tvorbě, poněvadž v roce 2013
řekněme si to na rovinu, dejme si ruku na srdíčko a do rozkroku, ty vole, že tam ty díly staly opravdu za kočičí hovno, jo. To, co si budeme vykládat, já to uznávám, že prostě tehdy to bylo opravdu dý katastrofe, co se Mad Forby týkalo, vole, a i v tom Minecraftu to je prostě slyšet, že já tam mluvím, vole, potichu a tak, no, takže nebudu vám tady dávat roletu na celou sérii, ale měli jste teda roletu na ten poslední nebo předposlední díl, vám tam dám, ať se máte na co podívat, takže budu rád, když se budete prostě i na ten Minecraft trošku více dívat. Být jenom prostě, kdybyste se dívali na tu architekturu moji a tak, takže mi to udělá obrovskou radost. Takže bych chtěl natočit teda, nebo ne bych chtěl, ale natočím do Vánoc ještě jeden Minecraft, předvánoční, ale budeme tam připravovat ten můj svět opět na Vánoce. Zase vám tam ukážu změny od minula, sice si myslím, že jsem tam nic tak extra nedělal od toho posledního dílu. No ale i tak si myslím, že si to tam zase ukážeme. Určitě už jsem tam přidělal jsem tam Rachejtle na Silvestra. Takže letos silvestrovský díl bude z Minecraftu, ale můžete se opravdu už těšit na ohňostroj a budu se snažit velice, aby byl funkční. Takže na to se můžete těšit. No a poslední věc, kterou chci teda do Vánoc natočit, je ten Lego Hall. Jak už jsem vám říkal v tom minulém, opět vám dám roletu nahoru. A k tomu hallu poslednímu se chci vyjádřit jenom asi v tom smyslu, že mi tam psal Don Dave, abych to měl vůbec kam dávat ty sady, takže to já samozřejmě vím. A už jsem docela tím legem zasypán, ale ještě se mi nějaké sady, ještě to vidím, že tak do té skříně bych tak mohl těch 20 sad takových narvat. No ale já mám stejně v plánu do budoucna, protože já to mám skříň prostě takovou obrovskou, ale mám ji na půl oblečení a na půl tady toto, mám to samozřejmě rozdělené příčkou. Takže nemám to jakoby spolu. Ale jedna ta půlka je prostě oblečení a druhá jsou věci. Ale krom Lega mám v té skříni ještě prostě nějaké jiné stavebnice, vole, a stolní hry a takové věci, takže to není problém to někam vždycky tomu Legu to přesunout a uvolnit tam další police, takže o to nejde. Nicméně po novém roce mám stejnak v plánu už začít ty svoje sady nějak třídit, jo, protože ono jako už mám tam opravdu hodně dílů, co si budeme vykládat. Takže uvidíme potom, jak se to bude zase vyvíjet po novém roce. No ale takže bude ten hall. A k tomu minulému teda chci říct ještě to, že mi tam někdo psal, vole, že mám chlupaté ruce jak kanadský dřevorubec. No tak jako co? Co vám mám na to říct, ty vole? Asi nic prostě, nebudu se přece holit, jako uznajte sami, nebudu se holit, vole, jak nějaký buzerant jako ruce. A taky za druhé, na tom holu přece ty ruce nejsou vůbec podstatné, takže si myslím, že to je úplná blbost, jako k řešení. Takže asi tolik k tomu holu a do konce listopadu se těšte ještě na jeden. Takže abych to zrekapituloval, tak se těšte na možná Demolish and Build Company 2017, předvánoční Minecraft, Lego Hall a vaření z domovnici díku vzdání. Tady tyto, tak jak jsem to řekl, teďka v tomto pořadí to nebude, ještě si to rozmyslím, jak to bude. Pravděpodobně posledně bude ten Minecraft úplně. Ale ještě nevím, jak říkám, jo, nemám to ještě úplně naplánované. Nicméně, chci vás teda tímto pozvat ke sledování prvního dílu mojí vánoční série 2017, který myslím vyjde ten díl hned. Pardon, já se omlouvám, ale já jsem strašně zahleněný pořád. Už jsem si koupil na to, vole, nějaké tabletky, ale jako prostě, to se prostě nedá. Takže vás chci pozvat k tomu sledování prvního dílu vánoční série. On vyjde asi 1.12., nevím, teďka to nevím přesně z hlavy, ale už to mám teda naplánované a vám můžu prozradit, že mám už prostě přesný rozpis, co, kdy, jak. Jenomže, jak jsem vám říkal, ta vánoční série bude hodně sestávat z toho Lega, ale já těch vánočních sad mám tak moc, že prostě to bychom nezvládli. A ještě teda z toho minulého holu mám další dvě vánoční, respektive tři, ale tu jednu, to jsem vám říkal, že to stavět nebudeme, poněvadž to je prostě takový jakoby adventní kalendář, takže to nic.
A právě tohle chci s váma vyřešit nebo ukázat vám v tom prvním dílu té vánoční série, kde si ukážeme úplně všechny vánoční lega, co já mám. A vlastně ještě před tou samotnou stavbou, kterou už tam budeme dělat v tom díle, tak vám řeknu, které stavby nebo které ty stavebnice budu letos dělat a které nebudu dělat, jo? Takže vás zvu tímto k tomu sledování. A samozřejmě v tom díle si řekneme jako celkově, jak to bude s vánoční sérií. Mám už to i rozplánované, co kde budu říkat, to znamená takové, znáte ty moje témata, vám zase budu říkat, co kdy dělám a co jíme a co máme letos za cukroví, jakou máme letos výzdobu a jak prostě jsem na tom letos s dárkama a tak dál. Takže to si všechno řekneme, takže pokud chcete a budete se dívat na vánoční sérii moji, což teda si myslím, že bude fajn, protože tam budu zase takový klidný, už se na to těším, že si prostě odpočineme, budeme zase stavět na kameru. Takže i tak to bude takové prostě zase něco jiného, než to bylo doposud. Takže myslím si, že to bude fajn a že si prostě tam odpočinu jak i já, tak i vy, že to, ty videa prostě budou takové klidné, no, nebudu se tam nervovat a tak dál. Jinak, co se týče dárku, tak vám řeknu jenom takový update, že teda pro letošní Vánoce už jeden dárek mám, a sice pro babinu. Dneska jsem ho byl koupit. A jeden teda dárek už mám, ale jinak pro mamu, pro tatu a pro dědu zatím nic. Pro dědu asi vím, co koupím. A pro mamu s tatou mám jakoby přibližnou představu, nicméně příští pátek 24. listopadu je černý pátek, hned po díku vzdání, které je teda 23. listopadu, čtvrtý čtvrtek v listopadu, tak příští pátek je černý pátek, takže zase budou nějaké slevy, to znamená chci zase obrazit krámy všecky, škola mi odpadá, takže půjdu někam nakupovat něco. A potom vám teda řeknu zase někdy, jestli už něco mám koupené nebo nemám a tak dále. Ale jako přibližnou představu mám, nicméně kdyby mi padlo něco do oka v tom černém pátku, což určitě mi něco padne, tak jako taková nějaká druhá věc, to vůbec nebude špatné, no. A to je asi tak, co jsem vám chtěl říct k tomuto, takže vývoj na kanále jsme si zrekapitulovali, vánoční sérii jsem vám tak zhruba ve zkratce popsal, jaká bude. Pozval jsem vás ke sledování toho prvního dílu, to jsem přesně čekal. Ježíš, tak aspoň pohni, vole, jaký jsi sell plan, vole. Vidíš, že tady, vole, stojí kvůli mě a on si jede, vole, těch svojich, no tak jako, co mě, vole, v Polsku může taky překvapit, že jo, vážení přátelé. Takže asi takhle, vážení přátelé, tak doufám, že jsem vám řekl všecko, co jsem chtěl, ale už teď vím, že jsem vám neřekl všecko, poněvadž jak to budu stříhat, tak si zase vzpomenu na 30 dalších věcí, co jsem vám tady chtěl sdělit, ale myslím si, že to nám dneska pěkně uteklo zase. A na další Eurotracky se teda můžete těšit opět po novém roce. Zase myslím, že bude nějaká nová verze v příštím roce, už se můžete těšit na nový datadisk, snad už to teda bude v příštím roce, nevím. Neviděl jsem o tom žádné další informace. Bude ten datadisk Bella Italia, vole, teďka už umím dávat aj... Kurňa, co děláš? To je idiote. Teďka už umím dávat aj, vole, přízvuk správně v italštině. Poněvadž už teďka bude... No, už jsme měli 8 hodin z 13. A 20. prosince už píšu započtový test z italštiny 1 a už teď, vole, už jsme si volili předměty na letní semestr. Mimo jiné tam mám exkurzi na střelnici, což bude pro mě zase takové příjemné zpestření, že si zase zastřílím po dlouhé době. A mám italštinu 2 zase, takže v tom určitě chci pokračovat, baví mě to. Ale to si zase řekneme v nějakých dalších dílech. Dneska jsem vám řekl ten vývoj do konce listopadu, ale o škole si třeba můžeme povykládat příště nebo přes příště. Takže tak, vážení přátelé, moje oblíbená fráze, moje oblíbené slovní spojení. Já už tady jenom zapluju do tady tohoto jakéhosi skladu. Myslím, že nemáme dodrbáno nic. No, ty vole, dneska jsem se činil. Ani na tahači, kurňa, ani na návěsu. Tak já jsem dneska vzorný, vážení přátelé. Vidíte, jak se pro vás obětuju, vole, a dovezu to všecko v pořádku.
No ale prosím tě, jeď s tím busem. Já tady nebudu čekat. No, už nám to tam, vole, pochrčuje. Jak má naše domovnice zácpu, tak je to tež tak chrčí v tom banděru, vole. Ale to i nechrčí jenom tak lehce, to je chrčí tak, že nám vybrujou, vole, trubky. O 10 pater výš. Tak, krásné. No, slyšeli jste to. Tak, zaparkujeme to takto. Pěkně. Takže já vám to tady pěkně stočím. A smočím a pomočím, vole. A co budete chtít, vám tu s tím udělám. Tak, vážení přáteli. Vypnutí našeho čínského motoru poslední. Poslední letošní odpojení, vole. Krásně, vážení přáteli. Já si musím zatleskat, poněvadž toto se mi dlouho nepodařilo a opět se mi to asi zase dlouho nepodaří. Takže já si myslím, že si toto video zaslouží like, budu rád i za komentáře, odběry a samozřejmě zhlédnutí, jak jsem vám už říkal na začátku, budu opravdu rád, když mi budete zase vyjadřovat nějakou větší přízeň, protože se opravdu snažím, netočím, vole, třeba tady toto zase točím po druhé už, jo, protože ten první pokus stál zase za kočičí hovno. Takže se mějte nádherně, užívejte si života. A uvidíme se teda u nějakého toho dalšího dílu, něčeho zase dalšího, ještě nevím čeho, nevím kdy, nevím jak, nevím proč. A nevím vlastně vůbec nic, takže už se opravdu mějte nádherně a ahoj.